si děláš? Jsi šáblí? Ne? Líder Anonymous nebo co, hejkre. Jo, to je nějaký ichtil, kámo. Hej, seš tu? Ne, on mlčí, on je trochu postižený, víš? On neumí mluvit. Co? On neumí mluvit. Napiš něco na Skype. Ne! On totiž neumí mluvit, víš? Ryder, on je ten prostě postižený a on neumí mluvit, víš? Takže on umí jenom psát, vidí Ryder. Vidíš, on nemluví, on může jenom psát. Ryder, píš? Hele, já tě vidím. Co? Jak to píšeš. Prostě já mám zapnuté, že vidím, že prostě třeba Kevin píše. Ale to tak má každý tým. Jo, vím. Hej kámo, chceš být na dalším videu na YouTube? Kdy? Nevím, třeba dneska? Oh yeah. Tak když je ten poslední rok. Jo, dobré, drž hubu. Tak mám pro tebe takový quest. Zabreč. A teď pros mě, abych tě dal do videa. Prosím, dej mi do videa. No, ty jsi hodný. No, dám ti příklad. 1 plus 1 minus 1 plus 1. Kolik to je? Počkej, takže 1 plus 1, to je 2 minus 1, rovná se 1 plus 1, rovná se 1, to je 2. Ano, 2. Tak budeš ve videu, víš proč? Protože tohle byl prank! Jsem to natáčel.